Dneska nás čeká nelehký úkol. Musíme zjistit, co tě naplňuje. Co tě naplňuje, protože pokud jsi člověk, což ty seš, to jsme si už vysvětlili, že jo? Pokud máš ty prsty jako párečky na tom párečku, tak budeš pravděpodobně člověk. Tak my lidi potřebujeme peníze. Víš, ty získáváme, když děláme nějaký povolání. To budeme dneska spolu zjišťovat. Budeme zjišťovat, co by si mohl dělat. Není to úplně jednoduchý. Není, protože musíš zjistit, co tě naplňuje, co tě baví, a nebo co tě tak úplně prostě jenom neštve. Tak co tě baví? Řekni mi, co tě baví. Dám ti pár návrhů, jo? Takže baví tě třeba čistit záchody? Zkoušel jsi to někdy? Není to špatný. Máš takovou tyčku s takovýma štětinama, prostě s ní točíš. Dobře, to asi ne. Ono, koho by to bavilo. Co třeba vařit, víš? Máš třeba nůž a krájíš různé věci. Mícháš vařečkou a když se nikdo nedívá, tak to můžeš i třeba trošku sníst. Můžeš sníst, co jsi uvařila. To není vůbec zlé. A má to své nevýhody. Pečeš se v kuchyni. Někdy je tam i 40 stupňů. Ale má to i své pozitiva. Jo, můžeš třeba zákazníkům plivnout do jídla, když tě štvou. To nikdo nedělá. Doufám, že ani ty nebudeš. Ale je to prostě ta varianta, víš? Dále můžeš být řidič. Jo? Není to zlý. Sedíš v krabičce, která má na sobě taková malá kolečka. Ta auto. A v tom krabičce na těch kolech je další takový kulatý tvar. To je volant. A tím kolečkem kroutíš doleva, doprava. Podle toho, jakým směrem se ubírá čára před tebou. Je to trošku složitější než takhle. Hodně ti to zjednodušuju. Jde totiž i o to, že jsou tam další krabičky a musíš znát nějaký pravidla těch krabiček. Jo? Krabičky vpravo mají přednost. Krabičky vlevo čekají. Někdy, když si hlavní krabička, můžeš jet. A když si vedlejší krabička, tak dáváš přednost všem. A to je vlastně úplně všechno. Pak už je jenom pár takových značek, co ti říká, jak rychle tvoje krabička může jet. A podle toho jenom ohýbáš takovou tu malou ploutvičku na konci nohy. To by tě mohlo bavit. Co ty na to? A můžeš vozit různé věci. Můžeš vozit třeba koně nebo krabičky. Můžeš vozit další krabičky. Jo? Různé krabičky, můžou to být právě ty auta. Ty auta, které řídíš. Aby nejezdili, protože my lidi si kupujeme krabičky, ale nechceme, aby jezdili. Respektive chceme, aby jezdili pro nás, ne aby jezdili před náma. Můžeš vozit krabičky s jídlem. To potom přivezeš tomu kuchaři, co si ji vezme a různě ji rozmrazí, usmaží, uvaří, nakrájí. Svět je takový propojený. Všichni pro sebe vzájemně děláme něco. Někdo vaří, někdo uklízí, někdo vozí, někdo učí. Můžeš být učitel. Můžeš být sobecký učitel, můžeš ho dělat kvůli tomu, že tě baví se poslouchat. Je? Pokud máš sametový hlas, tak by byla škoda nebýt učitel. Můžeš to dělat taky proto, že chceš někomu něco předat. Chceš se podílet na tom, jaká bude budoucí generace. Můžeš taky... Co bys mohl být? Můžeš být popelář. Ta generace přede mnou vždycky chtěla
Víš, protože popeláři jezdí na autech a oni vždycky jeden řídí, samozřejmě, ale 1 až 2 jedou vzadu. Vždycky jenom vyskočí na takový malý schůdek, chytnou se tyče a jedou. Z nějakého důvodu všichni vždycky chtěli. Pokud je tvým snem stát na schůdku a držet se tyče, tak můžeš být popelář. A nebo striptérka. Můžeš být i striptérka. Konec konců, to není zlý. Tancuješ, točíš se kolem tyče. Je to hodně podobný třeba i záchranářům, víš. Myslím hasiče. Ty se taky točí kolem tyče. Taky jedou na autech. Jenom hasiči jsou uznávaný, protože nasazují svůj krk oni. Striptérky, ty nasazují vlastně svůj krk jenom před muži. A oheň je asi v naší hierarchii mnohem výš než muži. Tak to asi bude. Nevím, z jakého důvodu by striptérky byly na okraji společnosti, zatímco hasiči, co dělají vlastně úplně to samý, by byli braní jako hrdinové. Takže to bychom měli učitele, hasiče, striptérku, kuchaře, řidiče. Může být taky uklízečka, víš, ale nemusí být nutně třeba v Mekáči uklízečka, může být taky pokojská. Můžeš se procházet po hotelu, vstat postel a pak mít volno. Je to těžká práce, určitě. Děláš tam různé věci, co bys třeba ani nechtěl, víš. My lidi se loupeme. Nevíme o tom. Vůbec o tom nevíme, ale z našeho těla se pomalu odloupávají kousky kůže. Kůže ale si lítá vzduchem, pak usedá na poličky. Když jsi uklízeč, tak musíš vzít takovou tyčku. Jako vlasatou tyčku, víš, říkáme tomu prachovka. A tím ten prach, ty zbytky z těch lidí, vlastně musíš šoupnout na zem. Byla tu prachovku a pak ji vypráštit venku. To je uklízečka. Může být ale třeba i vrátný. To je zajímavá práce. Dají tě ke dveřím, většinou máš svoji vlastní budku, takovou kancelář. A jediný, co musíš, je zvonit na zvonek. Po případě pozdravit, když někdo projde. Není to zlá práce. Můžeš prohodit pár věc vždycky s každým. Někdy podáš někomu klíče, někdy, a nevím, jak je to častý, třeba na kolejích, víš, tak na kolejích, když jsi vrátný, tak přebíráš třeba i balíčky, někdy poštu. Takovej hlídač pořádku. A i na tobě, jak to pojmeš, můžeš být zlý vrátný, můžeš mít psy, můžeš všechny, kdo přijdou, nechat roztrhat. A pokud máš lepší povahu, můžeš všechny pozdravit a udělat jim hezčí den. To je úplně na tobě. Takže vrátný. Můžeš ale dělat takovýho vrátního třeba i u výtahu, víš? Nevím, jak se jim říká. Bys mohl být i třeba majordomus. Nevím, jestli takový povolání vlastně dneska ještě existuje, ale pokud chceš jednat s bohatýma lidma, tak může být majordomus. Takový člověk se asi stará o chod baráku. Víš, ty krabičky, ve kterých bydlíme. Někdo má malou krabičku, někdo má miniaturní krabičku, třeba jenom 9 metrů jsem teď viděla. 9 metrů, ale za 15 000. Bylo to 3 000 něco měsíčně v Praze. Víš, jsou místa, kde jsou krabičky dražší než jinde. Těžko říct proč. Všude jsou lidi, ale někde ošklivý krabičky jsou prostě mnohem dražší. No a kdyby si chtěl být v nějaký hodně drahý krabičce, která stála několik milionů, tak můžeš být ten majordomus. Ono tam často můžeš i bydlet. Můžeš tam bydlet, když budeš třeba chůva. Teď jsem koukala na Instagram. Víš, to zase my lidi, když se nudíme, máme jako placatou krabičku a tam máme taky krabičky, taky fotky nebo videa, tam můžeš scrollovat ty krabičky. A
Tam byla právě krabička s fotkou fotbalisty. Byly tam úplně nesmyslný částky napsaný, co vydělává pane bože, vydělává několik tisíc denně a bylo to tam přepočítaný na sekundy. On vydělává 53 korun každou sekundu. Každou sekundu. Nepamatuju si ty vyšší čísla, ale 53 korun za sekundu je pořádný. Můj pejsek tady vrtí ocáskem. Jsem se trošku lekla, co se děje, jak to mám zesílený, tak nikdy nevím, co se děje, jestli na mě se snaží někdo dobouchat. No, být psem je dobrý povolání, ale to bohužel být nemůžeš. Pes je dobrý povolání, protože hlídáš barák, jenomže máš dovoleno se třeba bát i jenom zapouchnutí dveří, nebo třeba otevřených dveří, nebo třeba záclony. Nemusíš na to mít úplně kvalifikaci. No a výhody toho povolání je, že můžeš spát na gauči celý den, potom ti někdo vezme na procházku, nebo respektive ty vezmeš ty lidi na procházku. Pak dostaneš jídlo, pamlsky, první misku, druhou misku, třetí misku. Náš pes třeba má moc rád batáty s mrkví, s rýží a kuřecím masem. Někdy mám pocit, že 90% času jí líp než já. Já si kupuju většinou maso jenom buď to ve slevě, anebo takový ty levnější kusy jako křídla. Ne, myslela jsem stehna. No jo, ale on je pes, takže být pes je náročný povolání. Musíš se mazlit a musíš koukat z okna. Je to fakt těžký. No ale musí se tak narodit a musí se narodit do dobré rodiny. Být kočka taky není zlý. Prakticky děláš úplně to samý, jenom nemusíš mít ty lidi rád, pro který pracuješ. Velmi podobný. Můžeš být zubař. To je fascinující povolání. Musíš na to už něco znát, ale vidíš ty kameny, co mám v puse? To je kameny. Dělají s nima spoustu věcí. Když je náhoda takovej červík, podobně jako jeblíčka, tak vezmeš různý nástroje a odstraníš to. Vyčistíš je. Můžeš je leštit, bělit, můžeš je rovnat. Můžeš dělat i mnohem složitější věci, ale každý zubař to dělá, jak uzná za vhodný. Některý jsou skvělí a některý jsou trošku děsiví. Můžeš být jejich pomocník. Dále můžeš být influencer. To je těžký povolání, jistě je to těžký, ale zní to docela dobře, víš? Stačí být hezká nebo hezký, atraktivní, konvenčně atraktivní, anebo zajímavě atraktivní. A pak už můžeš dělat úplně, co chceš, ale musíš se u toho natáčet. Udělat nějaký video. A můžeš do toho dát celý svý srdce. Můžeš lidem něco předávat. A nebo na to máš mozek, anebo štěstí, vymyslíš úplnou kravinu, jo? Úplnou kravinu, jakože ze sebe třeba děláš psa. Psa, to jsem ti říkala, že nejde, ale když jsi influencer, tak můžeš. A potom lidi tě sledují a ty máš peníze za reklamy. Zajímavý povolání. Určitě. Dále můžeš být ajťák. Můžeš všechno programovat. Naučíš se psát takový slova skrze klávesnici. Do obrazovek, do takových těch elektrických krabiček. V těch krabičkách to najednou udělá kouzlo. Nevím, jak to funguje. Můžeš dělat různý vzhledy, různý funkce, ale můžeš programovat i věci na venek. Třeba různý stroje, výtahy, světla. Můžeš programovat funkce celých baráků, výrobních linek. I ty auta. Je možný, že jednou nebudou potřeba řidiči, víš. Jednou možná budou řízený všechno skrze ty počítače.
Vybral si svý povolání. Čím bys chtěl být? Možná už něčím seš, jen jsi to zapomněl, víš. Většina lidí pracuje předtím, než ztratí paměť. Ale výhoda na tom ztratit paměť a nechat si všechno znovu vysvětlit je v tom, že nevíš, kým jsi byl. A nevíš, co jsi třeba nalhal sám sobě. A teď to musíš znovu objevit. A změnit práci můžeš kdykoliv. Je to lepší do 50, jo? Ale i po 50 se to dá. A pokud je ti třeba jenom 20, nebo třeba zhruba 18, tak se teprve rozhoduješ. Zatím někdo tvoje náklady platí. A teď se postavíš na vlastní nohy a budeš něco dělat sám a budeš dělat tenhle svět hezčí. Můžeš se rozhodnout mluvit do kamery jako já. Tím se teda moc neuživíš, jo? Ale když tě to bude bavit, tak si za to budeš měsíčně moc koupit třeba 3 kebaby. A kebab je dobrá věc. Můžeš být, jak říkám, pan kebabář. Máš tam maso, co se ti kroutí na tyči, ale ne jako hasič nebo striptérka, jo? To je jiný maso na tyči. A to se opéká a pak dáváš do tortily. Lidi se na tebe hrozně smějou, protože mají chuť na to, co děláš. Jsou šťastný, že jim to děláš, protože mají na to hroznou chuť a mají třeba i hlad. A ty jim dáš hodně jídla. Za dobrou cenu. Můžeš být čím chceš, jak by řekla Barbie. Tak jo. Doufám, že jsi vybral své povolání. Ono jich je mnohem víc, ale to probereme někdy příště, jo? Tak se měj zatím krásně.